Tak tady je namontovaný nový čep spodní ze Škody Felicia, cena 190 korun. Tady to je původní čep, který se nedá vyměnit, je vlastně součástí ramene. A tohle jsem vytvořil tak, že kdykoliv je možný ten čep vyměnit. Je na šroubech, prostě se povolí a vymění se to. A tadyhle je původní čínský čep. Podívejte na tu vůli. Bugina má 3000 na to a takováhle vůle. Snad z té fábě ta z Felicie vydrží díl. No.